Jmenuji se Nikola Dorková, je mi 17 let, jsem z Vyškova, kde také studuji na gymnáziu, momentálně jsem ve druhém ročníku. Do této soutěže jsem se přihlásila, protože hledají sympatické sportující dívky a mým největším koníčkem je sport. Od malička jsem dělala gymnastiku a balet a nyní tančím street dance, což je vlastně i má volná disciplína.